Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dalšího videa. A dámy a pánové, dneska je to zase z Crafting and Buildingu. A dámy a pánové, dvě změny, které jste si museli prostě všimnout, je, že kde to stojím. Dneska jsem se rozhodnul přesunout zahradu a mám kuš. Myslím, že o něco silnější než meč. A je fakt jako, je to extrémně dobrá zbraň, já už jsem to zkoušel. A je to poměrně novinka tak už. A nevím přesně, jak dlouho tady je, pár týdnů. A vypadá jako poměrně dobře. A dívejte lidi, oni se dokonce ani obtěžovali se dokonce udělat k tomu animaci, dívejte. Viděli jste, jak to natáhnul? Nebo natáhnula ta postava. No tak to je dobrý. A lidi, tady už jsem skopal naši zahrádku, místo toho bych tady potom udělal třeba nějaký náměstíčko hezký. To je fakt jako... A jdeme ji přesunout na vodu. A hnedka vám... No čau Rexy. No čau. Čau Rexy. Nevím, proč mi to neukazuje jméno. Ale má to výhody takový, že třeba například, já počkám do noci, že nemusíte pod to nebo k tomu dávat vodu, prostě to stačí postavit na to jezírko nebo moře a hnedka se vám to udělá, nebo jako nebude, ježiš, co jsem to řekl, prostě hnedka to budete mít. Taky bych v tomhle dílu konečně přenesl tu, tu bednu, co mám dole a ještě nepřetřídil. Tak. Ach jo. Lidi, já už bych si mohl konečně udělat jinou sekeru než kamenou, jo. Dívejte lidi, můžeme si to takhle oskoušet? Na kolik rán schválně zabije zombíka? Ou. Dobrý, na dvě rány, to je slušný. Ale jako samozřejmě prásknul jsem do něj ještě před tím sekerou, ale tak to nedělá moc velký damage. Ale co tady pořád děláte? Jste nějaký jako, to je vaše úchylka, že lezete na cizí zahrady, nebo co jako? Co mu je do prkínka? Divný, ty vole, co dělá tomu dřevu? Co to je? Jako, tohle není normální. Jako možná... Sakra. Ti zombíci jsou hrozný. Tak. Ne, žádný takový, žádný mozečky. Au. Co to? Hej kámo, tak jako... Ty mě extrémně štveš už. Tak. Doufám, že se krásně viděl, jak ten... jak umřel. Možná jsem to tam aj ještě přiblížil. Kdo ví, možná ze mě bude nakonec profi. Do prkínka. Lidi, já to tady nějak udělám. A uvidíme se za chvilu. Jinak lidi, příští týden, přesný termín vám nedám, ale příští týden by mělo být už pokračování na to PvPčko. Takže rozhodně se jako koukněte. Já nevím, jako bylo to poměrně žádaný to PvPčko a moc velký úspěch to nemělo, tak jako... Nevím, a tady se...
Lidi na... Ach jo, já to o jeden blok blbě dál. Ach jo, to zas bude... Já jsem blbeček. Ach jo. Aspoň, že jsem si tady přesunul tu zahradu. Ach jo. Ale já nevím, proč lidi se tady ti zombíci tak jako množí. Ne úplně množí, ale... Lidi! Přesně nám to vyšlo! Tak to je super! Já nevím, ale jako co teďka, protože... Dívejte, tady to nemá vodu. Do prkínka. Lidi, já to tady střihnu a uvidíme se pak. Tak. Máme to. Já to tady teďka akorát zasadím. Takže, lidi. Já nevím proč, ale já jsem si tady prostě nenachystal svoje věci. Tady dozadu bych dal obilí normální. A hop, tady máme obilí, krása. Tady dáme brambory. A hop. A teďka hezky. A je, já jsem pako. Lidi, tady vidíte moje IQ. Rozhodně je to větší číslo než 0. A nebo ne? Tak. Tak, máme to. Teďka, jo, já vím, co udělám, lidi. Já vám to hnedka v zápětí ukážu. Tak, lidi, tady vám ukazuju svůj plán. Já bych tady to pojmenoval, ty místa, podle mě, jako, kde co je a tak. Tady vidíte mrkev. Tady dám, tak, tady dám brambora hezky. Zemiačiky? Budu... Stane se ze mě Slovák. Brambor. Lidi, jinak vidíte tady vedle na té cedulce, jak se to tam dává. Nebo jako jak tam rostou ty písmenka. Poměrně hezky. Tak a tady je obilí. Obilí. Tak. Ještě si dám tady lososa, abych hezky jako byl fit. Tak, jak dlouho natáčím? Už skoro 10 minut. Tak. Jo. Už máme zase jeden úkol splněný. Já jsem si to tam na vrchu zapsal, tak jdeme to rovnou... Jako víte co, jdeme to rovnou tady zničit. Jinak lidi, prozkoumat les, to už jsem podle mě udělal dost, takže... Tak a tady máme... Skácet les, tak dobrý, tak v příštím videu budeme lidi farmit... dřevo, ale podle mě ho máme jako až jako. Já prdím na to, prostě to udělám. Víte co, když si to přeju, tak to udělám a basta.
Tak jo, přátelé, a dnes už jsme na konci dnešního videa. Takže pokud se vám líbilo, tak lajkujte, sdílejte, komentujte. Dávejte mi i odběr a zvonečky, ať vám neuteče žádné video, dejte odběr i mému kamarádovi Montíkovi. Mějte se úžasně a v dalším díle budeme kácet les, takže rozhodně se připravte, takže čau, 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 čau.